Čau lidi, mé jméno je Menti a já vás vítám u nového videa. Tak jo, přesně za 24 dní jsou Vánoce a já jsem se rozhodl pro vás udělat soutěž. O dva Steam klíče a o jeden můj plakát, pokud to vyjde teda, ještě uvidím, jestli budou ty plakáty. Teď bude se soutěžit o dva Steam klíče a o můj plakát, pokud to vyjde. První místo by bylo můj plakát a Steam klíč, druhý místo by bylo jenom Steam klíč a třetí místo můj plakát. Uvidím, jestli ty plakáty ještě budou, ale snad jo, doufám, že to vyjde, takže tak. Co musíte udělat pro to, abyste byli slosováni do soutěže? Stačí sdílet toto video, aby se dostalo co nejvíce vašim kamarádům a pak do komentářů napsat váš kontakt, třeba Skype nebo e-mail a potom napsat hotovo. Vyhlášení bude dne 24.12. přesně na Vánoce. Tak jo, já doufám, že se na toto video líbilo, pokud ano, dejte like, odběr. A nezapomeňte sdílet a užijte si Vánoce a mezi tím každou neděli vyjde jedno video, takže se máte na co těšit a já se s vámi loučím a čus!